Zdare lidi, tady Wolf5.cz. Vítejte u dalšího dílu z Dirta 3. Bohužel se mi stala nemilá věc, měl jsem špatně nastavený mikrofon, takže tento díl plus ten díl, co bude další, budu dodabovávat. Bohužel se mi nenahrál zvuk z mikrofonu, protože jak jsem říkal v posledním dílu z Rage, tak jsem si kupoval novej a zjistil jsem, že na nahrávání jakožto her je na prd. Sice s ním někdo nahrává, sice s ním je dost lidí spokojených, ale já třeba ne. Takže já si ho nechám na nahrávání kytary. Tím pádem teďko nahrávám s mikrofonem, který mám na uších, na sluchátkách. A teďko v tuhle tu chvíli si dáme závody zase z Finska rally. Jo, tady jsem koukal, co nás čeká, co si zajedeme potom. Nebudu ten díl dabovat celý, prostě až pojedu závod, tak se na chvilku vypnu. Takže teďkon pojedeme závod Finska rally, dáme si 90. sérii. Nějak se mi to pozdívá, ale to nevadí. Pojedeme s Fordem Escortem a já to nechám chvilku, ať si to jede, ať si jedu já. A je to přeskočím, pravděpodobně jasně. Abych se nemusel moc zdržovat, protože to chci prostě zajet. Ale já se s tím zdržuju stejně, protože to musím dodabovávat. Tak jo. Tady jsem něco říkal v tom smyslu, že jak je ta zelená čára a ta mapka nahoře, takže mi to moc napomáhá, že to budu chtít nějakým způsobem vypnout, ale nakonec jsem se na to vykašlal, protože přece jenom to má být odpočinková série a tak tyhle ty pomáhací prvky by tam neměly vadit. Tento díl nahrávám 4.1. a zkusím se ho i dneska, vlastně dneska to nahrávám, tak dneska to uploadovat. Další díl ten budu dabovat za chvíli, až dodabuju tohleto tak nějakým způsobem, tak ten uploaduji zítra. Mám předtočený jeden díl. Tady jsem měl pohodovou jízdu, myslel jsem, že to budu mít v pohodě na první místo a ono ne. Your fans will go nuts when they see that. Let's post dali jsme it on to na třetí, takže jsem s tím nebyl spokojen, takže jsem si to dal znova. Protože tyhle, já bych chtěl prostě rád dojíždět na prvním místě, ať to nemusím pak jezdit znova. Tohle bohužel se mi nepovede, ale to ještě uvidíte. To je docela blbý, jako když se vám, když si něco nahráte a pak se vám ztratí zvuková stopa, jakoby, ne, ztratí, vás se prostě nenahrává. Já jsem měl špatně nastavený mikrofon.
jak se mi nenahrálo vlastně komentář. A ono to je docela oprůstor dobová, jelikož já už si ani nepamatuju, co jsem v tomhle tom říkal. Něco málo jo, ale to už jsem vám řekl. A spíš to mám jakoby, že to dabuju podle toho, co se teďkon děje. Jenže jak tady teďkon jedu, tak toho nic moc říct nemůžu, až na to, že to tady teďkon zkazí. Bohužel tohleto zkažení, tady ta zkáza moje, tak ta mě bohužel se stála první místo. Tak vidíte, dojeli jsme zase na třetím místě. A tady už jsem se na to vykašlal, že prostě to nebudu řešit a že to dojedu za kamerou. Takže teďko by měla následovat druhá RZ. Ty mám vždycky radši, protože tam prostě už před váma z nějaký auta odjeli a když je doženete, tak máte jistotu, že jste první. Auto přede mnou, auto za mnou, takže teď jedu pravděpodobně z posledního místa. Ale je to rally, takže se počítá až finální čas. A jedem! Tady pokud vím, tak už to neskazím a prostě to dám úplně excelentně. Protože vždycky, když takhle jedu, tak mám prostě vidinu toho, že je přede mnou nějaký auto, který já můžu dohnat a předjet. A jakmile ho už mám na dohled, tak je mi úplně jasný, že jsem první. První už jsem i v této chvíli, protože tady si můžu kontrolovat pořadí. Vždycky v té první RZ-tě, když je dvou RZ-tový závod, tak vždycky v té první startuju z prvního místa, což mě štve. Protože až do konce té RZ-ty nevíte, jak na tom jste. Tady prostě už máte nějaké auta před sebou a už je tam nějaký pořadí a prostě už jenom kontrolujete výsledky, když projedete tou bránou měřící. Tak. Jsme dostali bonusa, tady jsem to zase zkazil, ale ne až tak hrozně. Skoro okolností to je ta samá zatáčka, jako byla v té předchozí RZ-tě. Ty tratě jsou docela promixovaný. Akorát tady byl most a konec, ale tady ten, za tím mostem to je trošku jinak. Tak to ještě vede trošku dál. Tady to flakem do cíle a je to tam. Teď se mi seknul obraz, takže nevím, co mám libovat. Dobrý, už se to rozjelo. My jsme dojeli na prvním místě tuhletu RZ-tu, ale celkově jsme druhý. Takže to není špatný, ale jak říkám, za kamerou jsem to dojel na prvním místě. Posléze tedy až. Tak. A doufám, že ten komentář, co teď dodabovávám, že to nebude moc zbržděný oproti tomu, co se děje. Tak a teď se vydáme na tenhle ten showcase, což mě absolutně nepůjde. Protože s tímto závodem i ze stejnou tratí jsem se setkal v Dirtovi dvojce. Nejsem si jistý, jestli se stejným autem, ale prostě tohle to mi nešlo. A vy to uvidíte, jak mi to nepůjde. Welcome to Michigan. Charakterně jsem odmáznul nějakou tu animačku. A jdeme to skonit. Tady ten typ závodu mi prostě nesedí. Jako drifty mám rád, ale tady prostě mi to nějak nejde. No to máte ještě na čas. Tady prostě ještě v tuhle chvíli, jak nemáte 5000, tak nemáte nic. No a tady na té otočce mi nikdy nejde udělat pořádný drift, já tam udělám prostě s tím málo. A to je prostě na to.
Tady jsem dosáhnul už na bronzovou, snad myslím, že tady v tom ještě dosáhnu na stříbrnou. No, tady jsem se rozsekal. Tady jsem se pěkně šprajcnul, tak jsem nemohl vyjet ven. Nakonec jsem teda vyjel, jak vidíte, ale... stejně to bylo na prd. Jo, je tomu tak, dojel jsem to na bronzový, ale... teda na bronzový, na stříbrný, ale to mi nestačilo. Takže jsem to dal znova. Dělej. A myslím, že to se mi nepovedlo taky. A nejsem si jistý, jestli jsem to jel pak ještě jednou. Já myslím, že jo, protože teďkon to vidíte. Jednoduše řešeno mi to prostě zase nevyšlo. Tady prostě se musíte držet co nejvíc tý čáry a přitom ještě házet prdelí, takže to je na prd. Hlavně tohle auto se strašně blbě drží v tom smyku a než to srovnáte, tak už se vám přetočí na druhou stranu. Nevím, někomu to třeba s tím jde, mě třeba osobně vůbec ne. Tady jsem to podělal, jak jsem mohl. No, tady to prostě mi nikdy nevíde. 130 bodů, no, to je fakt hodně, no. A tady jsem se na to rovnou vykašlal, protože prostě jsem tam měl málo bodů a bylo to nedohlednu dát těch 15 000. No a tady to šlo do kopu už odsaď. Já si myslím, že tohle jsem pravděpodobně dojel, ale ne moc s valným výsledkem. ...620 bodů, to je snad nejvíc, co jsem tady dal a stejně jsem to neotočil. Je to katastrofe prostě, to jsem tady zkoušel točit, ale... tohle mi vůbec nepomohlo, jakož to auto do toho smyku ani nešlo. Tady za tu zatáčku jsem nedostal nic a nic se nedivím, protože jsem tam blbě nejel. Ale prostě... tady už můžu říct, že mi to štvalo. Ta jízda je to i vidět, prostě jakmile vám to nejde, tak je to znát. Mě v tuhle chvíli už ten závod ani nebavil. Takže si myslím, tady v tu chvíli jsem to ukončil. No, tady on říkal, že to bylo 8, tak já jsem říkal, že rozhodně 8 to nebylo a s tím souhlasím i teď. A tohle to bude pro dnešek všechno, pro tento díl. Já doufám, že se vám tady ta dubovaná verze aspoň trochu líbila. Ještě dneska se to pokusím vydat. Momentálně mám 14:15 odpoledne, takže dejme tomu do 3 to budu renderovat a pak bych to mohl nějak uploadnout, takže vy to uvidíte tak kolem 4. hodiny možná. Pokud se na to budete chtít kouknout, tak si to uvidíte takhle. A tohle bude teda pro dnešek všechno. Mějte se a čus bus.